Vyjíždíme z Maďarska. Kožička v prdeli. To půjde. To se vsákne. No dobrý. Necháme to půjde. Mám strůfu z Vídně.
Chalani, stávačka. Vyjíždíme z Maďarska. Ložiska v prdeli. To půjde. To se vsákne. No dobrý. Necháme to půjde. Mám skrůlku z Vídně. Dneska nás čeká 93 km bez zajížděk. 93 km. Počítám, že to bude minimálně 110. To já tak 120. Půjďme reálně. Thank you.
těžký do toho kopce, ale stačí teda nepohled a zase můžeš šlapat. Výživný to kopek. Sagan v nejlepší formě. Sagan v kondici.